Dobrý den. Používáte můj software Účetní manager? Pak je toto video určeno právě vám. Mám pro vás zajímavou vánoční nabídku. Pojďme si udělat radost a dejme si dárky. Vy mě a já vám. Co na to říkáte? Souhlasíte? Víte, co bych si pod vánoční stromeček přál já od vás? Referenční dopis, takové malé doporučení. Vy používáte Účetní manager a ten vám pomáhá každý den. Dobře ho znáte a máte radost, že s ním můžete pracovat. Někteří uživatelé programu Kalkul ale ještě váhají a nemohou se rozhodnout. Proto potřebuji vaši pomoc. Napište mi prosím dopis, stačí e-mail a v něm popište právě ten svůj příběh. Jak jste zápasil nebo zápasila s programy Kalkul dříve? A jak vám Účetní manager změnil život? Jaké výhody vám přináší? Jaké funkce využíváte? Jak vám ulehčuje práci? Jednoduše, jak vám Účetní manager pomáhá každý den. Já váš dopis ukážu nerozhodnutým zákazníkům. I s vaším jménem. Možná ho vystavím na web. A třeba se mi podaří s vaší pomocí je přesvědčit, jak skvělý program to je. Mé přání už tedy znáte. A jaký vánoční dárek jsem si připravil já pro vás? Nechal jsem pro tuto příležitost vyrobit tyto krásné hrnky se sloganem Účetní manager pomáhá mi každý den. A to je můj dárek pro vás. Líbí se vám? Chcete mít na svém pracovním stole hrnek, který vám bude připomínat váš oblíbený software? Dobře, pojďme si dát dárky. Vy mě a já vám. A já už se těším na e-mail od vás. Na e-mail s vaším příběhem. Nezapomeňte na heslo Pomáhá mi každý den. A vy se na oplátku můžete těšit na dárek ode mě. Na tento hrnek. Přeji vám krásný předvánoční den.